Počkej, až tam ty máš. Po. Dobrý. Skvělý. Tak je to pocit, ty dneska to je hodně dobrý. Do první džem. Bylo to fakt super, bylo to fakt bomba. Jo. Jsem mrtvej, ale dobrý, fakt dobrý. Jsme mrtví spolu. My jsme mrtví spolu, my potom si budeme večer užít. Kuby. Jo, spolu. Kupme basu. A měla by se takhle ta akce někdy zopakovat? Nemu. Já si myslím, že určitě jo, hlavně združujeme tričkama. Združujeme? Ty černý jsou moc out. Jo. No. A možná ta furt je heterosexuální, že jo? Ale pro gay jednoznačně růžový. Podporuju prostě heterosexuální ty parkouristi, proto je nemám rád, proto jsem freerunner, že jo? To je jasný. Já jsem parkourista. No, to je to. Všechno. Pomalu jsou to čoráci.